Martine, turnaj skončil, ty jsi byl českou jedničkou, 3 těžké utkání, jak celý ten kvalifikační cyklus hodnotíš 2. místo? Myslím si, že je to dobrý výsledek, sice ten první zápas jsme trošku zaváhali s tím Řeckem, škoda těch 30 posledních vteřin, smolný gól, když z toho nemám čistý svědomí, mohl tam mít jinak. Stalo se, teď si nic neuděláme, 2. zápas, z začátku trošku jsme spali první poločas, druhý poločas se nám to padalo a dneska s Portugalcema to bylo, je vidět, jak na tom jsou trošku někde jinde než my. Z mýho pohledu jsme to odmakali všichni na 100%, nechali jsme tam všechno a... Co jsi říkal na zvolenou taktiku trenérem Brunou, protože to bylo klíčový pro tebe, musel si házet balony, kopat balony na soupeřovou branku, byl jsi s tím v pohodě? Já určitě. Věděli jsme, co nám bude platit, když jsme s nimi hráli futsal, měli bychom to těžší, byli bychom pořád pod tlakem, takhle jsme se v klidu postavili, rozehráli to. Měli jsme z toho šance, bohužel nestačilo to na výhru. Dal jsi dneska krásný gól, jak jsi tu situaci viděl, jak bys ji popsal? Já do poslední chvíli nevěděl, že jsem ho dal já to věděl až v rozhlase vlastně, že to, myslím, že to bylo tečovaný. Přesně to pan trenér chtěl, takový ty balony prudký do vápna, tečovaný. Netečovaný golman, těžká situace pro golmana. Padlo to tam a jsem za to rád určitě.